Spor mezi řidiči a aktivisty bojujícími za zavedení 30-kilometrové rychlosti v Praze pokračuje. Protestujících, kteří podnikají pochody po pražských Tepnách a brzdí dopravu, se teď zastal městský soud v Praze. Podle něj mají aktivisté stejné právo pohybovat se po silnicích jako automobily. Odborníci zase tvrdí, že silnice jsou pro auta. Chodcům jsou určeny chodníky a stezky pro chodce. Jde o jeden z nedávných pochodů hnutí poslední generace za zavedení plošné rychlosti 30 km za hodinu v Praze. Magistrát shromáždění povolil, ale určil jinou trasu pochodu. Pan primátor, který sice posledních 10 let prohlašuje, jak je potřeba v Praze omezit automobilovou dopravu, se nás pokusil přesunout prostě mimo magistrálu, kde se ten pochod úplně mine účinkem. Magistrát prý vytyčil jinou trasu protestujícím kvůli vytíženosti magistrály a ohrožení bezpečnosti protestujících. Podle soudu ale magistrála není dálnice a taky ze zákona mohou využívat jak chodci, tak automobily. Nemohlo dojít změnou trasy průvodu ke zmaření jeho účelu. Navíc touto změnou jsme ochránili i práva ostatních účastníků, no a ochránili jsme hlavně také zdraví a životy přímo těch účastníků průvodu. Jenže soud měl jiný názor. Omezovat někomu jeho základní práva argumentem, že může být ohrožen na zdraví či životě pochodem po komunikaci, který se v minulosti již několikrát konal a jsou tak známy případné následky účasti na takovém shromáždění, soud považuje za vstup státu do rozhodovací sféry jednotlivce, do níž státu nic není. Magistrát podal proti rozhodnutí stížnost k nejvyššímu soudu. Vozovka je určená primárně pro provoz vozidel. Pro provoz chodců je určen chodník. Nerozumím tomu, jak mohl městský soud dospět k názoru, že chodec má stejné právo na užívání vozovky jako řidič. Určitě nemá. Osobně si myslím, že je to nesmysl. Stejně to ničemu nepomůže. Blokou tu dopravu a pak jsou zácpy a člověk jako kam se má dostat. Jo. Je taky nás tady moc, no. Moc aut, moc lidí, moc aktivistů, moc všeho. Já myslím, že takhle protest nedává úplně smysl, že jako měli asi volit jinou formu. Když to chtějí, tak rozhodně jiným způsobem, než blokovat dopravu, zdržovat ostatní lidi. Podle experta by zavedení 30-kilometrové rychlosti dávalo smysl jen ve členitých hustých městských oblastech. V těchto oblastech ubyde rozjezdů na vysokou rychlost a brždění, čímž se sníží spotřeba paliva, emise skleníkových plynů i rizikových látek. Naopak, pokud by se 30 zaváděla například na dálnici nebo na městském okruhu, tak pak spotřeba paliva i emise se nesníží a mohou i mírně narůst. Další pochod po magistrále plánují aktivisté příští týden a pak každých 14 dní. Jan Mareš, Televize Nova. A my jsme teď ve spojení s mluvčí organizátorů protestních pochodů Veronikou Holcnerovou a také s předsedou strany Motoristé sobě Petrem Macinkou. Hezký večer. Paní Holcnerová, začnu vámi. Cílem 30 pro Prahu je plošné zavedení rychlosti 30 km v hodině na území hlavního města Prahy. Čemu by toto opatření podle vás pomohlo? Dobrý večer, tak já vás jenom trošku poopravím. My si samozřejmě nepřejeme úplně plošnou 30. Co my chceme je zavést 30 jako základní rychlost v širším centru. Čemu by to pomohlo je, že by se výrazně splynulil provoz a tím by se vlastně snížily pravděpodobně emise různých jedovatých plynů. Zároveň by se výrazně snížil hluk a došlo by k významnému zvýšení bezpečnosti chodců i cyklistů. Pane předsedo, vy jste nesouhlasně kroutil hlavou. Máte nějakou analýzu, studii, která by ukazovala, jaké by tato opatření měly dopad na hlavní město? Dobrý večer. Já se trošku usmívám, protože každý, na to není potřeba žádné věhlasné studie, aby vám každý inženýr potvrdil, že při rychlosti 30 km v hodině má auto jak suverénně nejvyšší spotřebu, tak také vypouští nejvíc výfukových splodin. Zároveň se taky musíme podívat na to, co říká paní Holcnerová ohledně té bezpečnosti. Bezpečnost chodců. No, tak často se argumentuje, že chodec má při střetu s automobilem vyšší šanci přežít, když je ta rychlost 30 km, ale malá statistika. Na území hlavního města Prahy každý rok zemře asi 13 tisíc lidí. A z těchto 13 tisíc lidí v uplynulém roce byly pouze 2 v tom širším centru, kteří zahynuli po střetu s nějakým vozidlem. Přičemž jeden z nich byl sebevrah, který skočil pod tramvaj. To znamená, bavíme se o neexistujícím fenoménu. Tato akce nemá vůbec žádný vliv. Není to o ekologii, není to o bezpečnosti. Je to pouze bezohledná a zlomyslná akce extremistické skupinky lidí, kteří nenávidí motoristy a chtějí šikanovat tisíce lidí v Praze. Paní Holcnerová, samozřejmě můžete krátce reagovat, poté bych prosil na otázku, jak si například představujete, jak by měla doprava vypadat na, řekněme, pražské magistrále?
No tak v prvé řadě já bych jenom chtěla říct, že my opravdu nechceme nikoho šikanovat, ani to není o tom, že bychom snad nenáviděli motoristy. Všechna větší evropská i jiná města v poslední době zavádí 30 jako základní rychlost a velmi se to osvědčilo. Zároveň mi přijde poněkud zvláštní, že pan Macinka se soustředí pouze na lidi, kteří zemřeli, protože víme, že ta auta mohou lidi také zranit a těch zraněných je samozřejmě v Praze mnohem více. A to, že po centru jezdí takové množství aut, samozřejmě znamená i jiná zdravotní ohrožení pro lidi. Jenom ještě tu vaši otázku, vy jste se ptal teďka, pardon, vypadlo mi z hlavy. Jak by podle vás měla teď vypadat doprava třeba na Pražské magistrále? Tak na Pražské magistrále samozřejmě si nemyslíme, že by bylo vhodné zavést 30, ale co je pravda, je, že Pražská magistrála je velmi problematickým místem v pražské dopravě a je to až ostudné, že takováhle silnice hlavním městem, respektive centrem hlavního města vůbec vede. Je to relikt komunismu a už přes 30 let se mluví o tom, že je potřeba magistrálu humanizovat. Co si pod tím můžeme představit, je samozřejmě, jak snížení rychlosti na některých úsecích, kde je rychlost povolená vysoká, tak i přidání přechodů, pruhu pro cyklisty a obecně změna provozu na celkově na té silnici, tak aby byla přátelštější ke všem druhům přepravy, nejenom pro auta. Pane předsedo, je to podle vás realizovatelná představa, kterou paní Holcnerová zmiňuje? No, podívejte se, Pražská magistrála, to je taková městská dálnice, po které každý den jezdí zhruba tak asi tak 150 tisíc lidí. Ona představa, že tam budou různé přírodní ženy a dívky si chodit venčit své poníky se sojovým laté v ruce a s věnci z pampelišek ve vlasech, je sice krásná, ale je to snílkovství. Nejprve je potřeba něco udělat s těmi auty. To znamená, my jsme zaspali v dostavbě jak vnitřního, tak vnějšího okruhu. A já si myslím, že v momentě, kdy tady tyto stavby by se konečně realizovaly, tak pak bychom sami viděli, o kolik těch automobilů z centra ubude. To znamená, pak je teprve možné nad tím, že když tam ta auta tolik nejezdí, tak se pojďme bavit o nějaké humanizaci, to klidně. Ale v současných podmínkách je to prostě absolutní utopie, nezlobte se na mě. No, paní Holcnerová, jsou podle vás protestní pochody po magistrále tím ideálním nástrojem? Neberete si Pražany jako rukojmí? Určitě si nebereme nikoho jako rukojmí. Dalo by se dokonce říct, že jako rukojmí si Pražany berou motoristé, kteří každý den blokují hromadnou dopravu. Každopádně já bych nesouhlasila s panem Macinkou, že je potřeba čekat na dostavění okruhu, protože Praha si sama nechala zpracovat průzkum, ze kterého vyšlo, že naprostá většina těch aut, co se pohybují po magistrále, není transitní doprava, ale jsou to lidé, kteří jedou do centra, takže okruh tady tomu nepomůže. Pane předsedo, můžete krátce reagovat samozřejmě. No, ono, víte, celý ten dopravní komplex je prostě spojitý, čili v momentě, kdy zavřeme nábřeží, tak se posílí provoz na magistrále. V momentě, kdy obstavíme Prahu okruhy, tak se zase odbřemení té magistrále. Takže to jsou jasné věci. Jako a já bych tady k tomuhle tomu opravdu debatovat jako s lidmi, kteří vůbec dopravě nerozumí, je takové úsměvné. Já vám velice děkuji oběma za vaše názory a přeji vám hezký zbytek večera.